Bývalý hráč NBA Yao Ming obdržel v úterý od Hongkongské univerzity čestný doktorát. Basketbalista, který hrával v letech 2002 až 2011 za Houston Rockets, převzal od hongkongského správního komisaře titul doktora společenských věd. Mám velkou radost a je to pro mě velká čest. Dostat tento titul před zraky tolika lidí je pro mě velkým povzbuzením. Doufám, že nikoho nesklamu. 32-letý sportovec se dostal do All-Star týmu NBA celkem 8krát. Univerzita ho však ocenila také za jeho dobročinnost. Jeho přední postavení ve sportu, jeho milé vystupování a jeho odvážná podpora humanitárních aktivit z něj udělali vzor pro miliony lidí. Yao se podílel na několika charitativních akcích, při kterých se vybrali desítky milionů korun. Sám daroval 2 miliony dolarů na záchranné práce po zemětřesení v Sichuanu v roce 2008.